Vítejte při sledování rubriky s doktorem bez pláště, kde dnes budeme mít ruce na prsou. Mým dnešním hostem je paní Michaela Tůmová, dlouholetá dětská sestřička z fakultní nemocnice v Motole, zakladatelka a ředitelka obecně prospěšné společnosti Dialog Jesenius. Jejíž hlavní náplní je osvětová činnost, vzdělávací činnost nejen zdravotníků, ale i laické veřejnosti. A jedním z řady projektů, které Míša Tůmová spolu se svým týmem zakládala a realizuje, je také projekt Ruce na prsa. Míšo, vítej u nás ve studiu. Děkuji za pozvání. Já ti děkuji, že jsi přijela až z Prahy sem k nám do Plzně. Je to daleká cesta. Dalekou cestu má za sebou i projekt Ruce na prsa, který začal v roce 2013. Co je jeho hlavní náplní a cílem? Hlavní náplní je edukace laické veřejnosti o samovyšetření prsu, což je jeden z mála velmi snadných způsobů, jak včas přijít na to, že mám nějaký problém v oblasti prsou. Projekt začal v roce 2013, i když jsme ho připravovali docela dlouhou dobu a vlastně ten spouštěč byly mladý pacientky, které nás požádali, aby jsme něco vytvořili, protože když k diagnoze dospěli, tak vlastně dlouhou dobu i trvalo, aby přesvědčili odborníky, že jim může něco být, aby vůbec se smířili s tím faktem, že v mladém věku se to taky může stát a oni nás vlastně přivedli na takovou barevnou a docela veselou cestu, jako jsou právě ruce na prsa, protože vždycky říkáme, nebudeme každý měsíc hledat nádor, ale ujistíme se každý měsíc o tom, že naše prsa jsou zdraví. Takže ten projekt Ruce na prsa je zaměřen na prevenci nebo včasné zastižení případného nádoru prsu. Je každý nález, tedy nějaká bulka, kterou by si případně ta dotyčná nalezla, je každá bulka rizikem toho, že půjde o rakovinu? Když si bude někdo v mládí dělat poprvé samovyšetření, tak si najde spoustu nerovností, protože žádná žláza není homogenní, žádná mléčná žláza není homogenní, takže nahmatá spoustu nerovností, ale jsou to jeho fyziologické nerovnosti. A pokud lid při tom opakování zjistí, že tam je něco, co tam před měsícem, před dvěma nebylo, tak v 80-90% se nejedná o zhoubné onemocnění. Ale je dobře, že ten problém zachytne a že se s tím třeba dojde na sono do mamografického centra a trošku si ty prsa ohlídá a už z toho důvodu, že když se začne věnovat samovyšetření prsu, tak určitě nezůstane jenom u těch prsou, protože jak už říkal v Cimrmanovi, není tady se mnou jenom mé něžné pohlaví, ale celá má vnučka, tak když se začne věnovat těm prsům, tak určitě pomyslí i na další věci, ať je to životní styl, pohyb, cokoliv dalšího, co toho člověka nějak potom vede k tomu, aby se k sobě hezky choval. A dáš mi zapravdu, nebo je důvod proto si myslet, že to samovyšetřování prsů vůbec v naší společnosti je trošku takovou popelkou z důvodu toho, že se třeba ženy bojí nahmatat si něco podezřelého v tom prsu, že radši si řeknou, nebudu se kontrolovat, protože když si něco najdu, mohla by to být rakovina. Samozřejmě i díky údajně informacím, že dokud se to vlastně neřekne, tak to nemám. Tu paní chtěli operovat a kdyby operovali, tak by se výbuch co stalo a takhle se sama vyléčila. Kdo si pomohl něčím zázračným, to jsou takový ty slepý cesty, které asi budou pořád nějak nás provázet. Ale prostě samovyšetření je ta nejjednodušší věc, jaká může být, stačí vlastně zrcadlo a nějaký klidný místo, kde by na sebe měl člověk jednou za měsíc čas. A od jakého věku? Ono je ideálně začít relativně brzo, protože začnu to tělo nějakým způsobem poznávat a ty změny můžu poznat pak strašně brzo. Takže my už třeba chodíme po středních školách a vysvětlujeme, co a jak se to dělá, aby se s tím vlastně naučili ty dívky potkávat a brali to jako samozřejmost a nebyli tak vyděšený z toho, když na ně pak někdo vyběhne s gynekologickýma kontrolama, samovyšetřením prsu a podobně, brali to jako běžnou věc, stejně jako čištění zubů.
že to spadá prostě do nějaké osobní hygieny, takže začínat se samovyšetřením dá vlastně relativně brzo, protože karcinomem prsu samozřejmě může být vlastně ohrožena každá žena v momentě, že začne menstruovat. Takže od útlého mládí jednou měsíčně provést kontrolu prsu, nezapomínat v podstatě i na podpaží, myslím si, že ta oblast by k tomu měla taky patřit. To je často překvapující, když ukazujeme na našich prsních fantomech to samovyšetření a vysvětlujeme, že vlastně začíná u klíčních kostí, končí s dolní limem podprsenky a zabíhá hluboko pod paži a podpažní jamka je místo, kde se vlastně samovyšetření začíná. Protože u klíčku a v podpaží jsou záchytné uzliny pro všechny onemocnění prsu. Takže to, že zduří, neznamená, že mám karcinom prsu, ale že se v tom prsu může něco dít a že by bylo fajn, kdyby se na to někdo podíval. V případě tedy nálezu nějaké bulky, něčeho podezřelého v oblasti prsu nebo podpaží, by ta žena měla kontaktovat koho? Buď může svého gynekologa, pokud je to osvícený gynekolog, a ten by měl odeslat do mamografického centra, anebo si třeba na našem webu, anebo na mamo.cz najde nejbližší mamografické centrum. A vlastně za nějakých 400 až 600 korun za vyšetření udělají sonoprsu bez problému. Vy máte, Míšo, i řadu letáků a různých edukačních materiálů. Tady vidím, před námi máme. Mohl bych se podívat? My jsme vytvořili edukační materiál, a to v několika formách. Jednak sami už ukazujeme na prsních fantomech. Druhak máme brožurky, které popisují z obrázky, jak se samovyšetření prsu dělá. Máme webové stránky, kde je ten leták taky, a plus máme 5minutový film na stránkách, kde lékař vlastně vysvětluje pacientce, nebo ani ne pacientce, vlastně doktor House, tam holce u televize ukazuje samovyšetření prsu. Je to velmi odlehčený, ale právě proto je to třeba hrozně fajn pro mladší lidi, protože tam není žádný bílý plášť, není tam žádná vyšetřovna. Je to jenom o tom, že se zkontroluje, že je všechno v pořádku. A právě pro ty mladý máme mobilní aplikaci, která jim bude jednou za měsíc připomínat, že to mají udělat, jak se to dělá a kde se to dá vyšetřit. A spojili jsme se s manželovi Koukalovými a udělali jsme takový krásný leták, kde jsou ty aplikace dvě, jednak teda naše ruce na prsa. A aby jsme to genderově vyrovnali, tak tam je i hlídač koulí, protože to byl Petrův problém. Takže byl ochotný se s námi spojit a teďko teda často i společně se snažíme edukovat obě dvě diagnózy najednou. A máme takhle spojený ty mobilní aplikace. Hlídej si mě, jestli se hlídají oni navzájem, nebo se hlídá vlastní tělo. To už si každý může přebrat. V každém případě rakovina prsu může postihnout i muže. Myslím si, že by nebylo od věci, kdyby na svá prsa případně i muži se čas od času podívali a pro jistotu provedli také takové samovyšetření, i když samozřejmě u žen to riziko je daleko vyšší, ale jsou i případy postižení mužů. Jsou určitě případy postižení mužů, protože mléčnou žlázu mají, takže sice se jim ta diagnoze většinou hýbá, ale přece jenom nějaký promile tady je. Ale hlavně 30% odhalí partner. Je to tak, že přece jenom se s těmi prsma občas potkává i ten partner v té domácnosti a může si všimnout, že tam není úplně něco v pořádku. Tak jo, já moc děkuju, Míšo, za tvůj čas. Diváci, kteří by měli zájem o informace ještě jednou a více v klidu, tak mohou najít více na vašich webových stránkách www.rucenaprsa.cz. Děkuju ještě jednou a těším se na viděnou. Já děkuji a těším se, jestli někdy příště. Ahoj.